Prosím vás, naprnutá, zrazená ženská, prozrazený chlap, který to hraje tak jako dovytracená a ona mu potom na konci na to sere, že jo, co se to povídá. Jinak to končí nemůže. Jo? Hlídáte si sebe, hrajete na kameru, hrajete na text. Ano? Můžeme? To z vás ticho tam! Líváš jak mu poprvé. Přiznej se, ta SMS-ka nebyla pro mě, že? Hele, já jsem ti prominula, že jsi s ní spal. A ty si s ní ještě pořád píšeš? No to by snad bylo horší, kdyby se s ní scházel. Ty tí radě zrzavý, posíláš zamilovaný? Takhle to ale neříkej. Je to tak. Teď jako kličkuje. Dobře, lhal jsem ti. Nechtěl jsem ti ublížit. Na to ti se vylejte snad. Prosím, tyhle dvě poslední věty ještě jednou, aby tam mi to... Náhlas, Rejžo, není tady slyšet, Ještě ty do toho kecej, prosím vás, ten personál, vyveďte, prosím vás. A tě mu slyšet. Kličkuje, nechtěl jsem ti ublížit, pauza a natvrdo, jasný, ta scéna tím končí, to tě nežeru, jo? No dobře, lhal jsem ti. Ale nechtěl jsem ti ublížit. Pauza. Na to ti se vylejte snad. Je to tam, děkuju.